Zvládli jste kouzlo zemědělského simulátoru. Po ročním půstu přichází konečně nový díl, ale před tvůrci z Giant Software je nelehký úkol. Musí se zavděčit komunitě, která přes 2 roky starý díl skrze modifikace výrazně vylepšila a obohatila. Povede se tak vývojářům přesvědčit hráče, aby si nový díl koupili? Dá se říct, že Giant Software se snaží doběhnout komunitu na PC, ať už je to střídání ročního období, přidávání nových strojů a nebo rozsáhlejší mapy. To vše šikovná komunita vytvořila do předešlého dílu a mnohdy v detailech, o nichž si oficiální modely mohli nechat jenom zdát. Komunita má ale jednodušší práci, nemusí tolik hledět na optimalizaci, zatímco tvůrci se snaží, aby jejich hra fungovala i na slabším hardwareu, kde hru stále hraje významný počet hráčů. Limitováni jsou i letos u Farming Simulatoru 22. Místo většího progresu v grafice jsme si při nedávné půlhodinové prezentaci všimli čistšího obrazu, většího důrazu na vizuální věrnost, propracovanější oblohu a nové textury pro zem, plodiny i slámu. Zatím jsme ale viděli pouze PC verzi. Detaily o konzolové se dozvíme později. Důraz na realistické zpracování se odráží i ve zvucích. Stroje ve Farming Simulatoru 22 se pochlubí přesnějším trojrozměrným zvukem. Díky němu uslyšíme i změnu otáček motoru, která je patrná například u traktoru české značky Zetor při zapnutí stroje na sběr kamene, jenž bude nutné sbírat. Co se ale stane, když je nepozbíráte, to jsme se zatím nedozvěděli. Nevíme tak, zda dojde k poškození sečky při setí a nebo k horšímu růstu plodin. U této ukázky ještě zůstaneme a můžeme si všimnout realističtějšího a přirozenějšího povrchu pole. Vývojáři do svého engineu implementovali paralaxní okluzivní mapování. To má zajistit, že terén a další povrchy ve hře budou vypadat detailněji a dynamičtěji. Tato technika dodává povrchu hloubku, což se u pole hodí, jako jsou stopy po pneumatikách na poli, které brázdí zemi. Výsledkem je, že brázda po orbě by měla být hlubší, stroje se budou více houpat a tak dále. Jen škoda, že podle všeho stále nedojde na bahno, do něhož by se kola těžkých strojů mohla bořit. Přitom tohle už umí Kettle and Crops z roku 2017. Ten mimochodem vytvořili nespokojení fanoušci Farming Simulatoru. S novými texturami země při práci na poli jde ruku v ruce i hratelnost. Zatímco dříve bylo jedno, zda použijete kultivátor nebo pluh, nyní má volba přímý vliv na následující sklizeň. Pomocí kultivátoru se sláma přimíchá podpůru těsně u země, slouží jako přírodní hnojivo a může mít pozitivní vliv na výnos příští sklizně. Ovšem je nutné s kultivátorem vyjet na pole co nejdříve. Proč? To už tvůrci neřekli. Snad nedojde k tomu, že sláma jen tak sama od sebe zmizí. Bohužel jsme stále viděli mírnější chyby v texturách i neohrabanou umělou inteligenci, kdy se pracovník s kombajnem otáčí v obilí. Jsme zvědaví, zda bude AI umět alespoň odvést plný vlek z pole do sípky. Náznaky tady jsou, ale k oficiálnímu potvrzení ještě nedošlo. Hlavní část prezentace byla zaměřena na novinku v podobě vinné révy na evropské mapě inspirované Francii, kde můžete pěstovat také olivy. Třetinovou plodinou je čirok, známý zejména v Americe. Rozmístění vinic jsme neviděli, ale víme, že stavební režim byl výrazně přepracován a rozšířen. Nové rozhraní připomíná budovatelské hry jako Planet Zoo a Planet Coaster. V editaci krajiny pracujete na plochách pomocí štětce a můžete si libovolně měnit velikost. Nový nástroj má například usnadnit rozmístění vinice a stejně tak ohrad pro zvěř. Stačí položit kůl a plot vytáhnout. K dispozici je 10 různých typů plotů a navíc interaktivní brány. Úprava krajiny, rozmístění dekorativních předmětů a budov se provádí z ptačí perspektivy. Cílem vývojářů bylo, aby si každý mohl snadněji postavit farmu přesně podle svých představ. Teď zpět k vinicím. Na těch budete pochopitelně využívat nové stroje pro sklizeň i pečování o plodiny. Až vše sklidíte, můžete bobulky odvést do místního podniku a vyrobit z nich džus, který poté prodáte za více peněz. Stejně tak se můžete pustit do masové výroby vína. V rámci výrobních řetězců můžete z obilí dělat mouku a péct dokonce i chleba. Mezi složitějšími výrobky najdeme třeba i dort, jenž vyžaduje více surovin. Ať už se rozhodnete pěstovat cokoliv, tak při zapnutém sezónním módu musíte dávat pozor na to, co a kdy sklidíte. Všechny plodiny mají přesný harmonogram, kdy se mají sázet a kdy sklízet. Ale nebojte, vše najdete přehledně v kalendáři. Jak jsme zvyklí z předchozích dílů, cykly a přezrávání plodin bude možné vypnout. Tvůrci se dušují, že jejich roční období jde mnohem více do detailů než verze od komunity a má vliv na úplně všechno. Bohužel jsme tyhle změny ale ještě nepoznali do detailů. Místo toho jsme se dozvěděli o crossplatformním multiplayeru, který konečně spojí hráče na počítačích i konzolích. Má sice své limity, jako je počet hráčů a dostupných
slotů pro modifikace, ale stále je to rozhodně plus. Zemědělské zážitky si nebudeme užívat pouze na nové evropské mapě. Výváři připravují také Elm Creek, jenže inspirována středozápadem USA. Studio Giant Software se rozhodlo poučit z chyb a nabídnout hráčům větší rozmanitost díky rozdílům v nadmořské výšce. Uprostřed mapy se nachází kanion s jeskyní, zatímco na rovinaté části najdete řeky, mnoho mostů a podchodů, stejně tak jako železniční trať. Připraveno je 81 předdefinovaných polí, včetně pro USA typických velkých polí. Dále potěší nesourodá pole, nebudou pouze čtvercová anebo obdélníková. Třetí mapou Farming Simulatoru 22 je Erlengrad, upravená mapa z rozšíření Alpine Farming pro Farming Simulator 19. Elm Creek se inspirovala u amerického středozápadu a nabízí hráčům velká pole a rozsáhlý otevřený prostor pro budování farem. Ukázka, kterou jsme se zúčastnili, nás zaujala. Je vidět, že Giant Software svůj klenot postupně posouvají. Ještě ale zbývá spousta věcí, které nebyly odprezentovány, včetně lesnictví, zatímco manuální převodovka byla jen mírně nakousnuta. Jak celá hra dopadne, zjistíme 22.11., kdy Farming Simulator 22 vyjde s českými titulky na PC a konzole PlayStation a Xbox. Dostupný bude ale také na Google Stadia.